slova. Nedokážu tak slova vedle slova klást, aby z toho zpěvohora byla všude kolem nás, jak v nebi bláznivém, nevyznám se někdy ve verších svých. Obyčejné věci pohledem jen míjíme. Přítomnost nás však nezajímá. Jsem básník naivní, co myslí si, že vše mluví a není slyšet žádný šum, nechat znít jen slova pravdivá. Kolik mě zbývá ještě se napít doušků čistého vzduchu, trošku i jitřní oblohy. Chci plavat v čistém moři a všemu rozumět. Svými verši uklidnit sebe i každou duši. Každý můj odevzdaný verš nesmí spát. Ke každému srdci je posílám. Každá máma nechť nešetří polibky pro děti své. Touha velká je, aby moje slova zanechali v srdcích malý stín radosti a něhu do duší, co kladu, aby nikdy nevychladla.